Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tato mapa se jmenuje Find the Diamonds and Escape. Má to takový honosný název a doporučil mě zase jeden fanoušek na e-mailu a určitě napsal mě, že to je mapa tak na 3 hodiny zhruba hraní a je to hodně promakaný, ono to i ta velikost tomu odpovídá, má to asi 2 MB, jinak pro srovnání ta poslední naše mapa, ta T3C, měla asi 10 megabajtů. Takže jsme si tady se Zekem tak trošku prohlíželi, takže už tak tak víme, co nás čeká a to asi musím ti prodlužovat, chceš ještě něco říct na začátek? Nein. Tak asi pouštím stopky, dneska máme středu 25. března a teď je 4:15 odpoledne. Pouštíme v pětku a asi můžeme jít ne, dovnitř. Mm-hmm. Tady mám pěkně napsáno spawn a zapadá sluníčko, že se rovnou budeme moci i vyspat. Tak, takhle vypadá spawn. Za pěkně promakaný vypadá. To si přečem potom, ne? Ještě spát nejde. Já to jdu asi přečíst, ne? Pravidla, nebo co je tady? Cíl hry. Tak asi pravidla nejde, takže... Pravidla. Neničit žádné bloky, pouze cla i. Víš, to je cla i? Nestavět žádné bloky, hraj na písvu, nepoužívej žádné módy, hacky a podobně. Můžeš kraftit na místě, kde je to povolené. Home si můžeš nastavit pouze u postele. Multiplayer. Nevykrádat dispensery, můžete pokládat torče, tlačítka a páčky. Hraj na survival, ne na creative ani adventure mod. Takže cíl hry. Najdi co nejvíce diamantů a dostaň se až na konec mapy. Stavňáš. Vytvořili. Studio Mine Production v roce 2012, čili tady ta mapa už je zhruba 3 roky stará. Jejich YouTube kanál je www.youtube.com/thetastňák1. Vytvořeno pro verzi 1.3.2. Název Find the Diamonds and Escape. Takže, zkusíme si se jde vyspat, ještě nejde. Reklama, taky nechme. Takže, když uvidíš tuto cedulku, save chest, ulož do ní své věci. Pak stoupni na pressure plate a vem si ender chest. Polož ji na místo označené červenou vlnou. To už tady Zekir udělal. Jo, pokud se jde vyspát, nejde. Já nevím, budeme spát nebo to vyskneme. Už jde? Jo. No, už jsem nastavil noc. Aha, já už to vidím tady v konzoli. Tak asi jdeme na to, čili co nás tady čeká. Takže. Obtížnosti. Lehká, střední, těžká, tak na jakou jdeš? Safe chest. Mám ender chestu, pokládám a červenou. Tu je jedlo. Co tam bylo? Rozbudobilák. Lehká, tak já zkusím tu lehkou, no a se spadnu z druhý kostky, no tak to ne. Hej. To nechceš. Jak se ti to laguje? Zase jsi psal, jsi mě říkal, že to máš dobrý ty lag. Ale těbe, mě to nějak vrací, ale počkej. Okej, takže taky se nám odpojil a zase připojil. Uh-huh. Tak já nevím, já už tady budu v rohu. Takže, no, takže já jsem dal lehkou, pouštím páčku. Aha, počkej, my musíme všechny projít, my musíme jít na tu těžkou, protože tady jsou nějaký točky. A rozsvítil jsem teďka červenou. Dobrý, mám díl. Jo? Tak už co? Tak mě hoď sem dolů do vody a skočím úplně do truhy. Tady, dole ve vodě. Tak, mám diamant. A skočím, uklidím ho do čestky. Takže máme první diamant. Je tam. Střední. Pustil jsi tam páčku? Ne, jsem s tebou. Jo. Tak ty chodí na tu páčku zatím. Jo, my musíme asi pustit všechny, protože to je podle barev, podle mě. Když se páš tady na dveře, tak tady jsou nějaký torčky. Jsem spadl z boku, jsem držel šip. Tady bude pas, tady to bude střílet, ne? Mm-hmm. No jasně, už to střílí. Ale dobrý, naštěstí to má dobrý delay, takže to jde projít normálně. Ježišmar, já jsem to neskočil. Zatím mám dobrou náladu, jako. Dneska se mi ze škole dařilo, jedna jednička, dvojka. Mm. Takže jako zatím mám dneska dobrou náladu, ale... Co ty? Ježišmar, já tam neskočím na ten roh, já tam neskočím na tu dlouhou kostku. Máš šíp v hlavě, nebojí tě hlava? To je dobré.
se mi zničilo sluchátko. Počkej, já. Proč já se namáhám skákat tady, když to můžu zatím skočit sem? A odsaď teprve. Proč já se namáhám sakra skákat tady na nějaký debilní roh? Cheater. Já dělám cheater. Tam seš cheater. A sakra. Tak tady si radši dáme set home. Takže tady máme bloky nad hlavou. A já to určitě na poprvé neskočím, jak se znám. Typíko, skočím. Hop. Tak jako jestli tady to je střední obtížnost, tak nechci vidět tu těžkou. Tak, pustil jsem páčku a rozsvítil se torčka na oranžový, výborně. A Zekiro teďka nechám tu žlutou vlnu. Docela už jsem pustil dvě. Tak myslím, že šučí žlutou. Kuj žlutou. Těžká. Nejkola toho tak těžce. Já to zkusím taky skočit, takže jsem na první a mám u sebe jeden šíp, jak jsem k němu přišel. Druhá, třetí, čtvrtá, co to je? Checkpoint. Hej, ta voda mě tu bude asi hodně stát, co? Dobrý, je to proskočit skrz tu vodu. Ojojoj, tady to je kolik, tady to je 3 a 1 nahoru, tak tady určitě spadnu. Jo, skočil jsem to. Nebo už je za mnou. To je cheater. Kde je ta páčka? Nešlo by to pustit tady odsad? Pustil jsem to. Cítí všechny tři torčky, jak já nevím, jestli to chce zkusit doskákat. Pojď, trf se, to dáš. Hezky, Zekir. Teďka teoreticky by se nám tady měly otevřít dveře. Otevřeli se? Výborně otevřeli. No, je on trošku zabudovaný. Takže, 10 jablek. Safe chest. Jsem někdo trošku víc. Kam to mám položit? Tu červená volna. Jo, ona je tady. Pozor. Tu si pamětám, jak jsem nervoval, ale... No. Tak jo. Víš, já jako nevím, na co nám tady je to jídlo, když tady máme stejně písvu, ale to je jedno. Tu si pamětám. Rozkákám. Tyjo, tady jsou rohy, to není dobrý, co? Tyjo, dobrý, jako já už jsem docela pod tebou. Ne. Yeah. Já, taky už spadnu. Já nevím, je tady nějaký checkpoint? Nevím. Zatím tady žádný není, mě říkej, že nebej našel set home a že bychom to musel skákat. Ne, tady je teďka jako demetní roh. Hej, já mu tam dá takový malý záchytný bod, ne úplně. No, už jsem spadnul. Zatím mám dobrou náladu. Na, na, na. Já tě chci vidět na tom rohu, jo? No? On se k tomu rohu ani nedostane. Ticho. A když se páš, tam v tom rohu je úplně taký fakt mrňavý záchytný bod. No, a já tě chci vidět, chlapče, tam jsem spadnul. On to skočil. To je šmejt. Jak se skočil? Já jsem parkour. Já mám parkour. No a tady došlo menší, co si mě děláš srandu, ne? Co, spadl jsem? Ne, dobrý. Ještě mě přivolávají spadnutí, kurník fix. Vidíte lidi, jaký to je kamarád? Schválně mě přeje jenom samý neštěstí. Hej, máš tam checkpoint. Když mám to, můžu tam dát checkpoint. Checkpoint. Stavno. Hej. Hej, ta voda mě tu sere. Když to nebylo, tak to bylo lepší. Já ji zavřu. Máme se toho. Přesně. Není potřeba. Já jsem dal home. Ne. Pust tu vodu. Počkej, nepůjde to pustit tady odsaď? Ne, tak tady to je taky obce, počkej, já to pustím se spoda. Tady to je ta taky jako, co? Já bych už... To jo, když si vemeš, tak tam šla ta páčka pustit z toho bloku. Tak tady si dáme set home. Nebudu to riskovat. Kde to je, tady? No, neskočil jsem to. Takže použiju poprvý home. Ještě jsem na tě nepoužil home, jenom zatím set home. Hej, jak jsi to skočil? Ty jsi to skočil na poprvé tady do toho rohu? Jak jsou tady ty dvě hnědý tyčky? Zekir. Počkej, je to on tady. No, jsem tu. Ne, to samo něco to. Skočil jsem roh. Co, teď mám nevyšel krok. Ale nevím, skočím to sem.
Skočím. A teďka se netrefím do dveří, ne? Jo, trefím, tyjo. Tak co tu je? Zmáčkni čudlík vždy po tom, co torč blikne. Jaký čudlík? Reset, zelená, žlutá, hnědá, červená. A zlatý blok. Počkej, tady je nějaký čudlík, jak já ho zkusím zmáčknout. Já ti řeknu vždycky, když ta točka blikne, jo? Jsem to otvoril. Jak jsi to otevřel? Červená, hnědá, žlutá, zelená. Jsem si typo, chápeš? Jsem to otvoril. Jo. Spaní, ukládárna věcí. Tak co tu máme? Zase 10 tablet. Pojď se pozri tu. Safe chest. 14-5. Co? 14-5. No. Co to je? Sorry, tohle jsme zapomněli zastavit. Co tu je? Diamant. Ježiš, mám se zapálí. Já jsem zkoušel, že to nebude secret. A už máme dva diamanty. To je dobrý. No, pojď se vyspat, tady podle mě určitě umřeš. Nejde spát? No, tak to tady daleko radši nastav. Do jistotu. No, ty to říkám, už hoří. A, já taky, ty piko. Ne, ne. Můžeš žuchnout? Proč držíš shift? Musíš bez shiftu, jako správný profík, jako Goro. Musíš jako Goro bez shiftu. A ty piko, že jsi strčil do lávy. Hej, když hoříš, tak nekopej nohama. Jo. Dobře, já. Zatím jsem ani jednou neumřel. Ah, ne, pusť mě, dobrý. Huh, to 40 dička. Taky umřel. Víš to, říkám, že tam umřeš. Ne, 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 pusť mě, ne! Ty už jsem byl skoro na konci. Ale počkej, já jsem se spavnul u postava, předtím jsme se nevyspali, co to bylo? Nevím. Ale má to zalagované. Já zalagovaný nebo ty zalagovaný? No, asi ty sedm. Já jsem mrkl na tu konzoli. Konzole běžíš v pohodě, takže tu máš u sebe ty problémy. Ukaž tabulátor, no, vidím jednu čárku, máš to u sebe. Ne, u mě, au, au. Ne, pusť mě, ne. Ty jo, zase jsem umřel. Dokud jsou ty chodby rovně, jak je to v pohodě, nejhorší je, když tam jsou takový ty do kříže, kde musíš jít. Ty už to přešel? Čekej. Ne, pusť mě, ty jsi mě. Zatím mám furt dobrou náladu, nenervuju se zatím. A to brzo přijde. Čekej. Jak čekej? No čekej na mě. Ne. Au. Ještě jednou umřu a portuju. No, já jsem na konci. Tady tu máme pp. To je lepší. Co tam máš? Safe chest. Co to bylo? Ojojoj. Hele, nevyspíme sebe, no, tak něco je vidět. Aha. Jo. Trošku problém, co? A jo, máme tady piston. Ne, pusť mě. Ne. Au. Tak a dost. Počkej, se tady něco dělá na Skypeu. Tam je druhá. Diamant má. A teraz keď... Počkej. Dobrý. Já jsem spadal. Počkej, ne, já jsem tady. Já se musím k tobě znovu portnout. Dobrý. Půjde to? Ne. Ten pistol se mi festi. Hej, víš, co je dobrý? Že jsem se teďka normálně vyspal. A jeden. Tak já nevím. Jo, prošel jsem piston. A tady zdáme set home. No, já už jsem přišel jeden dým. Ne, kaktusy. Už to tu kak... Ne, ty piko. No, teď jsem to asi zboral. Pozri se na mě, jsem. Co to je? A jaká spadneš? Teď se na to je podívám. Spadnej. Vítejš mi, on to snad zase proskáče jako první, tyjo. Ne, zaký je čekej, fakt. Nebejt mě, jak se nedostaneš, tak seš ještě teďka v té první. Ne, jak se mám odsud dostat?
To je tak Počkej, dementně co vy... to má To je tak dementně vymyšlený tady to. co to je No, tu výborně. počátka? Mám tady dole čestka. Ale je prázdná. No veď tam bol ten diamant. Ej, ale já to věděl, že to vystřelí, už jsem couval a... V tu chvíli mě to sestřelilo. To ne. Zekiri, čekej. Co jsi tam udělal? Ty počkej, on tam nějak vysouvá. Proč si mačkal to tlačítko? Víš, že takovýhle tlačítka se nikdy nemačka, to je většinou nebezpečný. OK, jsem zase tady u té střílny. Já jsem to prašil. Uf, ty, jsem se, že mi to zase střelí do... Jaký je fakt? Čekej. No čekám. Už jsem tady na těch potkách. Ne! Vyzkoušám si kdyči tu je. Je to i balám. Ne, fakt čekej. Ne, dobrý. Mega the kid tried to swim in lava. Dobré, klid. A nemáš tam set home, ne? No, veď. Ne, fakt čekej. Brazy. Tyjo, dobře. Tyjo, ne. A on to píchá, pomoc, on to píchá ty kaktusy. A ah, tohle chce čeká po tom kaktusu nějak vylez, nevím jak. No já čekám. Jako vždy. Počkej, já dělám set home. Já ti dělám jako vždy, prosím tě. Kdo ti hnedka v první místnosti otevřel všechny tři páčky. Ale jednu se podl, takže... Set home. No, ščítám si jednu podl. Vydrž, už jsem na potkách. Ježišmarja, já to neskočil. A dobrý, už jsem se poučil, už jsem se nastavil sedmou, takže počkej. Je to home? No, spát. No. Vydrž. Trošku bu. Trošku buš. Och, jo, to ne. Co jsi tam rozbil? Nic. Já jsem slyšel skro. Co jsi tam rozbil? To bylo glowstone, ty to robím lepšie. To je jedno, co to bylo. Nejde zničit. Viděl, už jsem na skle. A je radši se shiftem. Je, se mi to malinko laguje. Dobrý. Co to tu zase je? Co ti tam zničil glowstone? Chceš ho naspět? No dík. Čekaj, to by to recykli začalo, by se jenom takhle pro tom prošel. Výborně jsem tu. Set home. Já jsem ho dal tam naspět. Díky za ten glowstone. Jo. Něco to bylo? Nové pravidlo, nesmíš zničit žádný obraz. Počkej, kde jsi? Kam jsi zmizel? Zekir! Co to je? Co to tady na mě zkouší začít, ty počkej. Počkej, ne, fakt, co to je? What the fuck, jsi nějaký duch nebo co? Co to bylo? Počkej. Proč? Co to je? No, věc z obrazy se má chodit. Skrz obrazy? Počkej, kde jsi? Jo. Ne, kde jsi? A tu jsi. Já půjdu schválně za tebou, schválně. To vždycky najdeš a já se jenom portnu k tobě. Jak portnu? Jeho neportnu. What the fuck, tak teď jo, to... Teď nevím, jestli jsem se šel zpátky nebo dopředu. Počkej, kde jsi, kde jsi? Já jsem našel další. Hej, jako já... Jo. A proč mi to třeba trvá, než s tím fakt projdu? Dobrý, jsem tu. Kaj to je zase? Hej, on už to zase našel? Ne, tu si. A já už jsem tím prošel. Tak je jenom druhé strany. What the fuck? Co to tu zase je, pane bože? Hej. Z jaký kde jsem? Sakra, našel to. Au. Já jsem se vrátil zpátky, nebo ne? Ne, nevrátil jsem se zpátky. Ne, kecám, vrátil jsem se zpátky. Tak co pak tu máme dál? Já už jsem to dal. Ako? Normálně.
Jenom duchové obrazem projdou, Agoro. Obrazem projdou tři objekty. Chuck Norris, Goro a duchové. Kde pak jsem? Jsou ty dostanem do té úzké a tuto prostě? Nesmíš držet shift. No bo ty ho vůbec nedržíš. No já ho teďka držím, aby se našel můj nick. A tu si výborně. Au. To je. Klidni se, hej, uklidni se, klidky. Počkej, kakudy. Já se ti ztratím. No, já se ztratím tobě. Ahoj. Ahoj. Počkej, tady to nějak, tady to nějaké, tady to nějaká obchca. Hej, to je šmejt. Ono to nebylo moc těžký. Au. Táhni. Au, čekej, tady nějaká cedulka. V této místnosti můžeš kraftit, co to je? Pec? Nějaký krafták? Kde se vyspat? Počkej. No, tak já už jsem se asi vyspal. Hotel. A jaký hotel? Co to je dál? Počkej, co tady je? Recepce. Hele, mám nějakou čestku a mám tyčku. Mám tyčku, co dál? A tam je zmrzlinářské auto. Nevynechal si něco? Zeptej se na recepci. Jasně, to je asi odkaz na nějakou tu tyčku. Já jsem našel tyčku, co je tady dál? Dům Stevieho. Není tady něco v té vodě? A, mám něco dalšího. Mám diamant, tak já ho rovnou skočím uklidit. Zmrzlinářské auto. Počkej, kudy jsi sem šlo? No, já tudy. Daj mi tu tyčku. Počkej, kde je Ender čista? Počkej, kde je Ender čista? No jo, prosím tě, jak měl. Já jsem můj. A, počkej, to není kvečko. To je kvečko, to bylo kvečko. A, no, tak si vem. Co dál? My se musíme nějak dostat sem nahoru. Kde jsi našel ten kobol? No asi v té čestě byl. Když jsem se díval do všech česk. Ne, už nesmíš kraftit. No v té... Ale počkej, já mám furt u sebe nějaký diamant, abych o něj nerad přišel. No počkej. Mě se bylo něco spustit? Počkej, my jsme to nějak asi teďka, my jsme, tady jsou nějaký repeatry, my jsme to teďka asi trošku udělali dobře. To je diamant. Máš diamant? Mhm, safe chest. Aha. Aha, takže tam se to má pustit, takže se to bude to... Když se to zapne, rozvíjí. Ne, pust to ještě jednou. Pust to ještě jednou, prosím tě. Já ti pak když tak pomůžu, určitě tam bude nějaká pomoc. Díky. No a teraz? Jestli chceš na ti tak ty dveře zničím. No to tak a počkej, já mám nějaký bugut, já vidím spůlky otevřený a spůlky zavřený. Jak vidíš, já jsem zničil ty dveře. Vrať to tam. No takže... Takže, jak se jmenuje společnost, která vyrobila Minecraft? Mojang. Počkej, tady něco dalšího. Z kolika dřev se dělají dveře? 6. Nech nějaký něco. Zakladatel Minecraftu. Noč. V kterém roce byl Minecraft vydán? Aha, počkej. V kterém roce byl Minecraft vydaný? To bylo myslím 2010, ne? Co to je všechno? Kompas se dělá pomocí... To jsem viděl, co je SCP, prosím, že se to... Začala Minecraft beta. To byla myslím zima, ne? Zkus mě prosinec. Schoří creeper, když začne, ne? Kolik potřebuješ styků na 8 plotů? Počkej, to se dělá vždycky po dvou. 24. V kterém roce byl Minecraft vydán, to by... To se typu, že to mohlo být 2000. A? Máme to na poprvý. Počkej, to je 2009 to bylo. 9? Mhm. Jo. Škoda, bych si typoval 10. To je jedno. Co to je? Dokonči všechny tři úkoly. Jídlo, nebo už takové. Je to celý čest? Já mám luk a půl staku šípů. Co to je? 1, 2, 3. Co je tady? 1, 2, 3. Jasně, počkej. Tak já si beru dvojku třeba. Co musím udělat? No, to tam musím zastřílet. Já nevím, já mám si se... Počkej, ne? Vydrž. A já jsem to dal. Tady jsi to měl jíka udělat. Šup, naházej to tam. A ono to je. Neser mě. Kde je? Kde je?
Jak jim to vždycky zacinká. Však bože, nestřelej, ma zabijej. No teraz, no zabr si tu druhou stranu. Zde můžeš položit pec. Máme nějakou pec? Bežně. Aha, tu je pec. U našeho pec, ale počkej, čím to zapálíme. Je pochybuji, že bychom potřebovali jenom pec. Au. No štuj mě. No taky neštuj. Počkej, tady je nějaká červená vlna, co to je? To je nějaká červená vlna. No tak asi tam se napoří. Počkej, mám jeden kámen. OK, mám cobblestone. Co dál? Ještě potřebujeme něco, čím to zapálíme. Já mám všechno s tebou. Ještě potřebujeme třeba kou nebo něco, dřevo. Máš? Počkej, našel jsem diamant, výborně. Máš něco? Tohle nikde nic není. A popravdě, abychom se vyznal, kdy to brzání druhé už začíná až na nervy. Bylo tady něco, ne? A musím to kontrolovat tady tu stranu. Tady tuto? Však jo, říkal, že jsem to kontroloval, no, nebo dveří už jsem to zkontroloval. Polož pec. Já tam dám shooter. A mě zajímalo, co to je ta červená vlna vedle dveří, nevíš? Na co by mohla být? Jasně, už jsem pochopil, na co to je. Na tlačítko, že jo? No, asi hej. Akorát, že vám zůstane jedno uhlí, jak já ho pro jistotu vezmu s sebou potom. Víš, že se neudělá to tlačítko? Není. Oj, oj, oj. Do vozíku si ulož věci a strč do něj. Je to nějaký... Hele, mám ender chestu, jak já tam uklidím ty dva diamanty, mě tady určitě umřu. To uhlí tam uklidím, luk, šípy, by mě zekryštval. 60 jablok. Ale tady jsou nějaký hlíny. Počkej, máme jít, co dáme tudy. No, bo tam je šípka. Já zase šípka, nemám šípky. Do vozíku si vlož věci a strč do něj. Ty tady vidíš nějaký vozík? No, pozri, to je parku. Ale chápeš, že musíme mít tamhle okolo, že musíme tamhle do té pevnosti? Ježiši. Já jdu ty pevnosti, si to v klidu proskáká. My teďka musíme jít okolo, kde jsi? Mám tě portnout? A ty jsi port. No, něco se vystřelilo, počkej. Teď si někde něco vystřelilo. A já nevím co. Tady byl nějaký dispenser, tak jsem slyšel, ta jedna. Počkej, jako jak tam mám skočit? Jak jsi to skočil? Ne. Čekej tam, já se musím k tomu portnout, já jsem úplně někde v prčecích. Kopu parkouru za sebou. Jdeš. Teď já jsem spadl, to jsem na začátku. On jsi aspoň na začátku. What the fuck? Mega the kid bez čárky. No. Kde jsi? Aha, ty hoříš, proč hoříš? Počkej, já si musím nastavit cerhom, ať se mám ještě kam portovat. Já jsem byl vždy tam. Tam jsem byl. Tam jsem byl na těch glowstone. A díky, že jsi mi aspoň pomohl skočit tady to. Já nemusím skákat z těch blbých footer. Počkej, máme skákat dolů? Neměli jsme jíka spíš skočit dolů? No tak ticho, tam jedím tu. A ne, protože víš to, tady bychom to potom neskočili, tady to je potom to byla past, jenom to dá se stát dolů. To zrejme. Tam mohlo na ten pár. Doufám, že jsi nic u sebe neměl. Možná. Já jsem teďka přesto neviděl. Tohle. Home. No. Ani na cestě jebe. Ne, ty piko, já už jsem byl u checkpointu. Já už jsem byl na checkpointu, no střel mě. No, ale do hor.
Hej, já už jsem byl u checkpointu, já jsem to jenom přeskočil, nezbýval poslední skok tam dát. No, tak teď jsem to vůbec neskočil. Teď chodím, budem ho jít ještě. Home. No, já si někam tady bylo to prostě. Já ten checkpoint radši otevřu, tyho, počkej. Teď se mám světěl, teď byl dobrý lag, teď jsem neviděl. A mě napadlo, že se tam otevřete. Ne, ne, ne. Počkej, jak to tady mám skočit? Jak to mám skočit nahoru? Hlem bot. Řekni mě, jak mám skočit na ten pod. Logika. No. Tak to je marný, já už mi byl vyslaný po žebříku. To už je se mnou hodně marný, co? Checkpoint. Tady je, ale to je sice hezky, tady je checkpoint. Řekni mě, jak tam mám skočit. A teď Zeky rať. Tak to už je hodně marný, že vylezu ani po tom žebříku. Jo, jsem tu. Děkuji, že jsem mi zkušel to vyhledu. Set home. Tak a dost. Tak a dost. Nějaké ty boty tak položené. Není tam nic, znovu tě shodím. Hej, to je jak tam mapa in the crowds, tady to. Tady jsou taky sami jenom poty. Ale to stačí jenom sej, tady ty poty, to je v pohodě. Teďka po schodech, já neskočím na schody. OK, teď jsem se nerozběhl, home. A teď jsem umřel. Jasné, takovou věci, kdy budete to si nemohli dát. Co pak? Samozřejmě. Prosím tě, kde jsi už? Ty už jsi tamhle, ty piko. Vydrž, alebo že jsi nějaký moc rychlej, nezdá se ti? No, to zvládne skákat do nekonečna. Však oni psali ta mapa asi na 3 hodiny, takže jako se ještě chvilku připrav, že tady ještě pár nervů bude. Počkej, já nechci vidět, kde budu. No, já jsem to tady. Já to přeskočím, i když držím shift, no řekni mě, jak je tohle možný. No, podskočí to. Hej, já jsem schopný se rozeběhnout. Výborně, rozeběhnul jsem se, to je zázrak. Víš, co se mi teďka povedlo? Rozeběhnout se. No tak. Jedině nefunguje mezeník nebo co? No konečně. Řekni, že tam je prosím aspoň nějaký checkpoint. Je checkpoint nějaký, nevím od čeho, a tam je druho. Kde? Checkpoint. Pustil se checkpoint? Zasta? Já za. Počkej, jako kde je ten checkpoint? Tady je nějaký žebřík? A jako co dál? Hop. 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 Ne, počkej, to radši ne, to si radši půjdu na checkpoint, bude to rychlejší. Počkej, kolik jsi na ten checkpoint? No, já jsem tam to přeskakal. Malinko si pomůžu. Jako nevím, kudy se na ten checkpoint jde, či já si to vezmu tady tudy pěkně. Já to jsem vonku. Vydrž, pane bože. Ovo, ty sugarcany jsou husté. Počkej, jaký zase sugarcany, já říkaj, tam nebo nejde sugarcany, ty pěkně to vždycky mě tě laguje. A mě to nelaguje, tu, tyho, jsou vysoké možno 30 bokov a viac. Vydrž, čekej, čekej. No tak co tam robíš? No a však už do toho chodbou obsidianovou. Rychle skoč dolů, jinak bude pozdě, neboj se. No to jsme tam podat. Počkej. Jo. Hej, to je dobrý tady ten výtah. Aha, a já jsem skočil přímo tu, ale mě to žádný výtah nepustilo. Čekej. Bazry to tam. Safe chest. Já vlastně nic teďka nemám u sebe. To jdem zničit, pojď se na to pozdě. Co? Čekej. To je sakrkejný. Vydrž, a u mě teďka chytil kartu, kde si?
Kam jsi šel? Tu, vidíš, jak to padá? Ne, nevidím. Vidíš, jo, tam si. Čekej. Proč to tu? Zkus to zničit ještě jednou. Počkej, já tomu natáčet. Pojď tady na tu stranu, zkus to zničit. Au, au. Jestli já tě nevidím, chůl, tady se ztrácíš. No co, jich je 12, a jich 12 jsem potřebuji. No, řešil se. Nevidíš, že to tu ničí? Prosím tě, pojď teďka sem, jak jsi začal. Pojď sem, jak jsi začal. Že já tě furt nevidím. Já jsem našel česku s redstonem jedním. Jeden redstone? Počkej, my ani nevíme, co tady máme dělat. Tak ty sugarcany. A potom zjistí radši, co máme dělat. Pozri, kolik toho mám, patem. Vydrž, vydržuj, čekej. Kde jsi zase? Tu. No. Pozeraj. Au, au. Počkej, se taky něco zkusím zničit. Je to děsně láká, jak to bude padat. Ojojoj. Ty jo, dobře. Hej, to bude mrtě, těch šurkin. Já udělám si někdy takovou pěknou farmu, takovouhle. Ojojoj, těch je. Ty opět staků a na nich jsem všechno nepozbíral. Hm, ti vyhodí to moje? Pozri. Nemám po... Počkej. Tak čekej teďka ty. Tu tu máš všetko. Vydrž. Po co pozrieť, jak to vyzerá? Ty si je nastakované v sebe. Já jsem to popral. Počkej, už jdu. No. Tu jsem. Ty, počkej, já si vyskrýnu. Jdeš k tomu? Ne, je to potom poberím, tak já jdem tuto tak. Dobrý, mám screeny. To bude miniatu. Já mám plný inventář toho, proč? No, já to jdem tu vyhazit třeba ty. A jaky? Já to vyhazím přes to, co trvalo rovno. Víš ty, hej, že? Co mě robil ten tutorial zbytačně však? Připravené šukrky. Máš novou hášku, co? Já se jen podle po té vodě, to budou ty křestky. Hej, v té vodě to taky vypadá zajímavě. Screen. No. Počkej, co tady máme udělat? No, polož redstone na červenou, poté zmáčkni čudlík na druhé straně. Musíme najít celkem 3 redstony. Otevřít dveře, pokud máš všechny 3 redstony položené na druhé straně. A kde to jako našel ten redstone? To je v těch studních nebo co to je? No, já jsem ho našel při kaktuse. To je. Já mám v svým inventáři ještě nějaký sugarcany, tak já je spálím. Zkusím to tady prohledat. Au. Au, ty kaktusy neštou. Počkej, tady nějaká česta. Mám další redstone, máme už 2 redstone. A já mám ještě jeden diamant. Tak diamant uklid. Ten diamant, když tak uklid. Dobré, už jdem. Tady jsou ještě nějaký sugarcany, proč jich mám zase u sebe 6? Já je spálím. Určitě ještě, si pamatím, jak to tu hledali ještě oni. Jinak to má pohrali Minecraft a Strausky, ano, jsme copyrighti. Ty copyright, tam nebylo napsáno, že ta mapa je určená pro ně v pravidlech. Tam bylo napsáno, zahrajte si tuto mapu, ale nebylo určené napsáno pro koho. Já už mám... Aha, to si našel ty ten resursov. Hele, tady je ta studně, ale není v ní voda, tak jsem zkusil odkopat písek a nic tam nebylo. Jsou cheaty na mě zase tady to připravený. No tak počkej, ještě jeden tu musí být někde redstone. Někde tady musí být ještě jeden redstone. Dávám tomu pár minut. Jakých 5 minut, pánu, že jsme začali, co? Lebo jsme tady kaníče šurky. Jinak kolko už máme to? 38 minut. Tak to potom ukončím. Ne, tam ty mi šurky mě chcem prejsť. A co? Už to máme ukončovat, jako, máme ještě čas? No však dobré, to jako nevadí, ty to budeš renderovat. Já se šugurkej nejdem naházet na kaktusovo, já keď prechádzam okolo toho, no to mám strašné lagy. Já vždycky, když mám nějaký šugurkej u sebe, jako tady hodím do toho a budu jí zírka, co tady je. Jo, tady už jsem byl. Hej, tak kde to je ta jedna česta? Počkej, tady musí být jenom v těch studních, co? Já to můžu podle mě ještě někde jinde. Já tam tu položit ten jeden redstone, půjdeš tak položit ještě ten jeden redstone. Jsem k těm dveřím. Tak, redstone tam je. Tak, ještě jeden.
Potřebujeme ještě jeden redstone, jeden hloupej. A asi jsem ho našel, nebo tady možná byl. Jo, tady si byl. Tady jsem, má šestka v zemi, položená. Tam jsem se šel. Au, au, pícha, pícha. Ať to. No, kde je ta česta? Hej, ten kaktus je nějaký vysoký. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest bloků vysoký kaktus. Zjistil, že po kaktusu jsou jezdně, tak? Takže si ho budem podkládat pod sebe, aby jsem zjistil, kde je česta? No, prvnáme. To tě ale bude píchat. A jak ti to bude píchat, tak toho moc neuvidíš. No, to nejde, ani pravda, že? Váš nápad to není špatný vůbec. No, dobře, to jde. Hej, těch sugarcaneů tady je v té vodě. Jdu spát další 48, plus ten jeden kaktus. Ta lava je tady dobrá. Hej, já v té lavě podle mě něco bude. Lávě, no tak tam zkus skočit. Dej mi diamant a skoč tam. No já jsem ho vzal tam. Jo, pak tam skoč. Počkej, je to vyskočno, nebo tak poklíkat jako. Ty díly nos prostě. Au, au, ne, hej, já jsem tě tam nestrčil, proč jsi mě tam strčil? Protože tady je ta voda poblíž. Chcel si. A žádný, že jsem chtěl. Teď budu chtít, jo? To je amaté. No ne, kdo tam musel spadnout. Ne, plav, dělej kurva, plav. Šmejde, no já jsem zase tady u toho, jak jsme mohli craftit, jo. Home, no a teď jsem úplně jde v řeči. Já neplač, vidíš, já vždy mám problém. Goro walks into fire whilst fighting Megazekir. Nevím, že jsme spolu. Věř o tom, že to můžeme rozkopat rovno, ale ne, vlastně, dobré. Ne, tak to necháme, my jsme rozkopali ty šukejny, ty jsme také měli povolení ničit. No, oni už se respawnuli teď, co jsme naházeli, ne, tady jsou. Je tu, sorry, čekuji jim to. Já nevím. Pozri. Co tam máš? Pozri tu. A kde? Hore za tebou. Vidíš? Pozri. Co tam je? Východ, von. Nevím prečo. A tu je creeper obrovský postavený, ty vole. Jsi ho asi viděl? A toho creepera jsem tam viděl, jsem se to na začátku prohlížel. Ale často dělal šutcem. Hej, tak já tady na to nemám nervy. Tohle asi nenajdeme, takže já to udělám jednoduše. Asi si pustím jich video. Já to mám to redstone, já jsem se tam vzal. Počkej, já zničím ty česty. Počkej, já jsem tam položil redstone. Jo, ještě tlačítko musím zmáčknout, jsem ti říkal, proč to nefunguje. Takýho písku, panečku. Game mode. Nula. Cheater. Já mám cheater, akorát, že tady mu to trošku nevyšlo. Cheater. No, tak pojď. No, on říkal ten, který teďka tady vítá. Každý tady mu to nevyšlo, měl mi to možná ještě o písek navíc. Aby to měl pěkně rovný. Au, safe chest. Já jsem ti dokonce vyčaroval z toho dispenzeru. Ale jabka jsem ti vyčaroval. Jo, co je tady? Počkej, co to tady je? Tady něco je? Tady je nějaká skákačka zase. No a co se děje tady? To prdele. Geronimo! Nic. Ale musí tam být ty trapdory na tom, nepojde to rychleji bez nich? Ne, s trapdorami to je rychlejší, já jsem tu. Jo, tak já to zkusím bez toho, jo, chváme. Tak to s trapdorami jde rychlejší. Možná robím na to ten návod. Aha, tu je ta díra. Tam, tu hned podo mnou. Tu no, že tam máš nad sebou checkpoint, nad sebe tlačítko máš. No a tu, aha, na to je ta díra. Aha. Jak si myslel? No prdele, skoro. Tak na to se podíváme. Kde jsem tu som až? A prdele. Mně treba set home. Pozdě si skoč, Jums. Máčknout, skoč. To jsi teďka zaspal. Máčknout, skoč. Skoč hnedka. No vidíš. Ježíš, on to přeskočí. Tak. Se toho matu. Oho, snívaj. Počkej, čekej na tom místě. Já to dávám. Ne. Říkám ti, čekej na tom místě. Čekej. Vydrž. Ok.
Ty vole. Ne, choď preč. Ne, pomoci mi schodit, pomoci mi schodit, hej, ty seš mate. Počkej, já se nastavím sem. No, letí to a děkuji. Ne, to se nedá stihnout. Ale dá. Nedá, ale vlastně, že pozeraj se, hej. Čekej. No, skáč. No, tak dělej. Pozeraj, no, stis. Ty vole, jsi mi tam zavázal. Já jsem ti zavázal, měl jsem tam prostě takového místa. No, skáč, majster, skáč, no, skáč. Tak, počkej, já se to přeskočil, jak to ne. Znova. Ne, čekej, mě to portlo dolů. Čekej tam, já se musím k tobě portnout. Nezájem. Tam je zájem. Teď si dáme set home. Skáč. Počkej, to je moc rychlý. Home, no to jsem tady. Aha, počkej, jako to nejde, já jsem tam ještě ani nestihl doletět. Ty vole. Hej, čekej, to jsou nějaký bugy, já prostě jsem to zmáčkl a moc to hnedka osudlo. Hej, co to je, já prostě to zmáčku a... To můžeme vyndě krokům, co tu dám. Teda si mi tam ty voši, jo? Hej, jako řekni mě, co to je, prostě já to zmáčku a tam ještě ani na to nestihnu do letě. Ne, já jsem teďka prolítl skrz blok. Viděl jsi to, jak jsem teďka prolítl skrz blok? Já se... No těma nepazeral. Aha, jeden se to bugou, vidíš? No, říkám, že to bugy, já prostě lítám skrz boky. No, ty mi tam vždy prostě supportneš, když já to jdem skákat. Ne, to nejde. No. Čau. Jde. Kde to sem? Že to jde doskákat, tak že prostě po jednom, no tak pochopím, ale to vůbec nejde. Dobrý, jsem u vody. Teďka přes vodu, jo, jíka musíme nahoru, OK. Ale. Pojď za kid. Ve dobré, klud. Tobogán, A, tříska řetí, au. Dobrý. Takže. Dobrý. Čekej, au. Tvůj úkol v této rumce. Musíš najít jeden kou. Musíš najít jeden kou, dvakrát kovostou. A je někde. Schovaná pec. Zapomenu, že schovaná pec. Můžeš ničit kraj. Hej, nech toho, počkej. Tak ty krafty zvlčka je to vše. Dobré, máme jen do čestu. Hej, ty vole, dítě to velký jako svině. A já jsem v čestě mal tak jablko. No já vím, vyhry, já si to pamatuju. Podívej se. Hej, víte, je týpek jak spí na posteli. Ty piko. Já jsem to viděl. Tak se pojď vyspat. Pojď se vyspat. Já jdem skákat. Pojď se vyspat. Tak já se vyspím sám, mě to je jedno. Aspoň se budu rodit tady na rozdíl od tebe. Dobrle. Takže se pak no, máme. Mám čestu z dvě, jo, tak to bych všetka uklidit. Protože my budeme skákat tam nahoře a to určitě bude smrtící ty pád, když tak. Potěší. Strašně potěší. Hej, tak ale tohle by mě nenapadlo, prostě je takhle velký barák vlastně. Hej, tam je dokonce i krafty, jak vidíš ho za sebou. A pec, ty piko. To je hodně dobrý tady to. Já bych se tam set home. To už bylo lepší, ne? Hej, to maso, vidíš to maso? Ty jo, to je fakt dobrý tady to. Vidíš to maso tamhle? Hej. Ty jo. Ty jsi to nikdy nepozeral, jak to hráli? Ne. Tak já nevím, že to hráli, já už moc nepamatuju. Ha, no, počkej, já tady mám safe chest. Sice jako nevím, co tam mám dát, ale nechám ty to tady. Tak já jsem nahoře, tak já si tady dám se dohom a koukám na tebe. Aha, dobře, má to spawnulo. Výborně. Tak se krátý favoritní tam, to je proskáka v pohodě, já jsem nespadnul ani jednou. No vědě, že já jsem spadl a... Má to byl portu ještě, že počkat. Proč myslím se dohom nastavit na kraji, do boku, musíš uprostřed. To už jsem taky zjistil. To čo bylo? No. Co jsi to přeskočil? Mě to posunulo dozadu. Jdu zase. Mě to posunulo dozadu. No, nezdržuj. A Jika to nějak přelítnul ten prostřední blok, ne? Ne, on jsem to skočil. No, no výborně, seš tu. Nezdržuj. Hej, ty jsi šmejt. Už máš čestě, že tam mám set home, jako.
ty máš štěstí, jediný štěstí máš. Počkej, aha, kakudy. čestá. Cobblestone mám. Hej, vidíš ten krupáč? Hej, ten krupáč! Tyma, to je fakt dobrý. Pěkně. Co tam bylo v té čestě? Cobble. Počkej, jako vrát do čestí, nejho do čestí. Do ender čestí, odej. Nejho do ender čestí, umřeš. Spadneš a umřeš ještě. Při tvým štěstí. No, i to říkám, že spadneš. No, tak víš. Pácni ho do ender chesty. A já už jsem na konci zase. No, prostě dneska. Tady mě to jde. Tady se mi to líbí. Au. Nechaj ma, nechaj ma, nechaj ma. Co tam je? Kobol. Kobol. Checkpoint. Jaký checkpoint? Co to je za checkpoint? Aha, on tady je žebřík, dobrý, chápu. Co děláš? Hej, tam je creepří hrava. Tam je creepří hrava. Hej, jo, tak tady je ten creeper za oknem, jasně. No veď. Hej, ale hej, ty, to by mě nebavilo stavět tohleto. Neskusíme to někdy vůbec build? Takovýhle barák postavit? Nikdy. Proč ne? Nikdy. Proč ne? Oho, bychom mohli vyzkoušet postavit svůj vlastní domok, moje v reále. Počkej. Ty bys si postavil být. Dobré, ale já mám toto při sebe, ten kobol, takže... Já nevím, takže asi, takže se zdovu po žebříku, vyskákejte vám znovu a nejho do nedrčesty. Nebo mi to mě je. Aha, tak já už se spadnu, počkej, home, kde jsem? To jsem tady, to musí skákat si od... Tak já si to takhle malinko zkrátím, dobře jsem si to zkrátil, panečku. Jedním skokem a jsem za tebou. Ty vole. No, set home. No, jsem tu, prosím tě. Na podruhý jsem to skočil. Aha, tak tady už ne, než jsem se měl rozeběhnout. Ne, ty jsi někde zavázel. Dobře, tak teďka jsem to přeskočil. Proč by ne? No, jsem tu. Zase má to bobo portu. Má furt nějaký problém, má furt nějaký problém ten člověk. No, tak teďka jsem skákal přes tebe. To je fakt dobrý. No, tak skákej, nezdržuj, šup, skákej. Dobře, teďka jsem se nerozběhnul. Zase. Mě to prostě bobo portuje. Stěžu si, já už jsem tady, prosím tě. Jsi se stejně nikdy nedostal. No, a já jsem to skočil bez lítání, prosím tě. Vidíš, jde to. Jde to skočit. Bobo neportuje. Ale, hele, to je safe chest. Počkej. Pozor. Dej to tam. Ale to se mi líbí tady to s těma ender chestama. Zekir? No? Nechceš otestovat, tam ten krpek hodně pálí? Ne. Proč ne? No lebo. To by se randa. No tak moje žíst. Proč já? Bo já jsem teda zhodil. Jo. Checkpoint. Otevře si checkpoint, jo. Ano. Krp. Já jdem po dýme, bacha, já skáčem po plyně. A jak se na něm udržíš, to jsi asi Chuck Norris, ne? Mhm. Ale já asi taky. Protože já po něm skáču taky. Já jsem to přeskočil, ale... Hej, já jsem se úplně zachytil na takový malinký kousíčku toho bloku. Málem jsem skočil toho ohně. Já jsem hore. Fakt? Au, au. Tak teď jsem na začátku úplně, no tak. Se pozeraš, kde jsem a jo, ty už víš, katus, keď spadně na to se. No já to říkám, že když spadneš, tak já už jsem ve ohni. Au, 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 pálí, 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 pomoc, lekir, počureně, pálí. A co, mám poslou Chucka Norrisa? Já skáčem. A jsem tak kde? Čekej. Hej, čekej na mě. Já už jsem zase dělal, jak si, a dávaj, nezdržuj. A já nezdržuj. Tam tamhle nemohl skočit, tam v tom pekle nějaký primitivní skoky a pěkně nám je tady bude otrolovat. No pohni si. No už jsem mu ender chesty, prosím tě. A teď spadnu na posledním, ne? Hej ty pikově to tady... Hej ty... Jo, tak to je fakt vysoký tady to. Kolik máš teďka render distance? Já minimálnu. Já mám teďka na 8, vidím nádherně až dolů. A... Já dole se sami tě viděl. Vidíš mě teďka? Mhm.
Vážně nenatáčíš, mohla být sranda. Mm. Počkej, jako se díka mám trefit do té vody, jo? Mhm. Geronimo... Špuňk? Já jsem skočil šipku, ale foukal vítr. Čas fouklo. Au, pak už jsem spadnul, ještě jsem se tam nastal sedhom, tyjo. Autík? Dobrý. Aha. Co pak? Tak se můžu vrátit k tým kobustolnom, nebo... Co pak? Co tam je? A co tam je, Zekir? No, pojď se pozrieť. Vyjdeš, už tam jsem. No, co tady je? Ech, nepotřebuješ něco? Aha, tak teď nás to je jako dobře vohco. Počkej, tady jako je ta endočesta. Tak jdu zpátky, no. Počkej, a my se zpátky nedostaneme, jak chceš tady to skákat? Tak se vrať k těm enderchestám, vycrafti pec. Počkej, my jsme, našli jsme pec vůbec? Nevím, mám dvě kobostony. No právě, už jak z nich chceš udělat šutry, když nemáme pec? My jsme měli, když najít i pec, nezapomeň. No. Takže jako ono... Tak nevím. Tak já jsem jako tu při dverách jako hej. Hej, je nic to? Au. A jak jsi se dostal tak rychle? Woman home. Máš to? No já mám iba toto. No. No tak dobré. Tak udělej pec, ničeho. Na co pec? No abys to přepálil, ne, ty šutry. Myslím, že postačí i toto. Co, to jsem hlavně zdravý, co mi myslíš? To je cheater. Nebo požil. To je tady? Tady se něco stane, ne? Počkej. Ale počkej, já jsem tu lábu teďka vypnu. Výborně. Aha, já jsem chtěl hodit do té lávy. Tak já to spálím. Dobrý, spáleno. Co se stane teďka? Jo, ono se to zase pustí, ta láva. Dobrý. Hej, to má dobře, myšlenka se mi líbilo. Hej, neuděláme si někdy v survivalu takhle lávový strop. To se mi líbí, jak to je takhle zatím skam ta láva. Můžeme. To se mi hodně líbí. Co to je? Ty vole lidi, čumte na to. Ty piko. Koukal jsi nahoru? Oho. Pěkný, co? Pěkný, pěkný. Pěkně. A víš, jakou tady máš výhodu? Pěkně. Mohl jsi lepší, ale pěkně. Víš, jakou tady máš ale výhodu? No. Nemáš tady tři prdele glowstone. Nemáš tady tři prdele glowstone. Ale tři prdele. Máš tady... Ne, tři prdele lávy. Aha, to se bude celkom chcet. Aha, tu je truhla dole. Diamond. Taky vem. Pozri, co se to chce. Jo, tak to je dobře umístěná truhla. Kde se vyspy? Po co vyspat, jestli to jde? Nejde, tak prostor nastavená. Co to je? A bludiště, tak co, kudy půjdem? Tak já třeba doprava. Já doleva. Protože se řadím prdele. Tyva, tady je tma. Já nic nevidím, počkej, já si myslím zasnul. Počkej, co jsem něco viděl? A, už vidím. Počkej, tady je nějaká cesta dolů. Kde funguje? A, tady to počkej, tady to nějak svítí. Mhm. Dobrá práce, pokračuj dál a šipka doprava. Počkej, já vím, co je, kde jsi. Ej, to je šmejt! Ty vole! Pej, dobrá práce, pokračuj dál. Pej, dobrá práce, pokračuj dál. A on tam dal lávu, no to snad ne. Jo, kde jsi? Já tu budím, more do kola. Na tu? Máš tam něco? No, mi tam taky svítilo, prosím tě. Počkej, už jsem zase tady u toho světla, to ne. Co je tady dozadu? Tam se nedostanu? Dostanu. Počkej, aha. Počkej, tady to zase nějak svítí a tam se nedostanu, tak já to zkusím jít tady tudy. A, našel jsem to. Jsem v diamantech, prosím. No tak počkej, já se kde je portní, lebo já jsem se dokázal vrátit naspäť. OK. Já ani nevím, jak jsem to našel. Jsem prostě někdy šel. Počkej, tady zase tlačítko. Tak to zmáčkni. No, stisni to. Co to robí? Aha, to jsou ty dvere zase. No, to jsou po dverech mám skákat, samozřejmě. No, stisním to tlačítko.
Stiskni ho. No však jsem ho Aha, smáčknul. okay. Už to jde. Skákej. A otvěra se mi ty horné. Otvor je. I ty spodní počkej, se tam otevřel. Dole se nemají. Tam dole se nemají, takže se mají tu hore. Ale Ne, tam tam je je jako spodní. nějaká turčka za těma dole. Za těma spodníma. Počkej. Teď. No, vidíš, co se nemají. Počkej, já se vím do toho bugnout. Počkej. Jako jak to chceš bugnout? Tak. Jak se udělal? Počkej, jak no, to jdu za tebou. Otváraš, to je to jako jeden blok. No, že nevím, jak je tam hore. A, jsem tu. Tak rozbíj sledy. Že tady to je zase na čas, jenomže víš, jak to máme mít na čas. Už máme asi 3/4 hodiny. Ne? Počkej, mrknu se. Hodina a 11 vteřin. Aha. Tak já ne, tak to asi za chvilku ukončíme, ne? Tak ok. Nebo, já nevím, jak je to ještě, ty půjdeš tak dlouhý. Počkej. Já teď nevím, jak se otvoří ty dvere. Ne, já se spadnu, počkej. Ne. Počkej. Tak, jsem tu. A, jsem tu. Tak, jsem tu. A jak to skočil, to se rozebíhal, jo, to se rozebíhal. Ender chest, safe chest. Tak, já čičujem všetky jabka. Počkej, tu se něco by... Můžeš a nezastavuj, jinak zemřeš. Co tam bylo napsanýho? Pošlápnutí jab... Počkej! Neměli jsme jít na rozpor. A dělej. Au, ne. Hej, a tu kde? Aha. Aha, počkej, my jsme měli skočit tady odsaď. Ok, tak jsme to tady jako dobře postarali. Počkej, jako jak se nám chceš teďka dostat? Je teda ten vchod tu asi, ne? Nie. Nie, ostan tam. Postarali jsme to. Sportuj se. Jako, to, že... co teďka? Co budeme teďka dělat? Počkej, jako jednoduchá to... možnost je tady to rozbít. Ne, počkej tu. A taky, já jsem tam taky úplně schánil díru. Chceš tam? No, to změníte, počkej ještě. Počkej, já to zkusím. No, onže, počkej. Počkej, já tam nevidím. Ne, má to teče rozhodnutá láva. Už jsem tam byl, ale v té díře. Kde jsem? Ne, já jsem před bludištěm, čekej, já se musím k tomu portnout. Tak dobře. Tak já ne, tak tam asi dáme šutry a prostě si pomůžeme nějak, ne? Když tak chceme nějaký šutry do inventáře a naskládají tam šutry. Nechce se máš toliko sice, ale... Pédno. No, je tam šutry. Počkej, abychom tam taky dostali. Baja! No a jak se tam chceš dostat, no? To stále rovno je myslím. Pěkně jsem to urobil. No o to teda. Oh my god. S chuťou se musíme zahrát, s chuťou. No my se tam nedostaneme ještě, no tak. Oh my god. No ale jsi tam vlez, pane bože, už jsem tam měl skoro rozbitý. Nevěř kopat. Bacha, dělej, už to teče. Počkej, já jsem si nějak zapálil, nevím, ne? Já to musím schádit. Už to teče. Safe chest. No tam si dám ty jabka a to tu vyhádřem všechno. Co je tady, teďka asi máme líst nějak po stromech, ne? Nebo co je tady? Ne, tady je nějaký baraček, já se tam jdu podívat. Fire and the stones. Zde aha. Bydlí Dejo a jeho rodina. Vezmeme ji. Zde nespí, jinak se bugneš a Dejo si pro tebe přijde. Počkej, jak jako kdy se mám nevyspat. Co tady? Já spím. A to jsem nevěděl, že jdou takhle postavě pokládat nad sebe. A Dejo děje. Dejo nepřišel. To je jedno. Počkej, a teďka jako co tady máme dělat? Já se zkusím pát tak na ten strom, tady to vypadá nějaký průchozí. No pojď, polez. Zkusím na korunu. Aha, tam jsou dveře, pojď za mnou na strom. Já už tu jsem. No. Hodně štěstí. Já si tady dám hezky set home. Ale to je moc nízko. Jak jsi to skočil? Ej, ty jsi taky šmej. No počkej. Tak tohle bylo fakt jako podrazácký. No a teďka vám kvůli tomu neskočím, fakt dík jako. Tak by si to neskočil. A mám dvě enderperly, chceš? Nevím, ale tady máš ender chest, tak si jsem.
postav nastavená. Aha, další tři. Máš tři enderperly, díky perlám se dostali nakonec, lapis boky. Dej nějaký perly. Díky. Počkej, takže to je první perla? Ty! Hej, tak teď se to skurvil. No a já jsem kvůli těbe vyhodil jednu. No já taky. Ty jo. Počkej, tady je žebřík, tak já jdu zpátky. Oh, jako já jsem kvůli těbe vyhodil jednu. No a teď mě tady zničil, protože já jsem tu perlu hodil od tebe, že jo? Počkej, tady jsou nějaký česty na těch sloupech. Na sloupech jsou česty. No jo, že já mám jednu perlu. Tak se givneme, počkej, pojď sem, já ti givnu. Pojď sem. Kyr. Nic. Chceš. No počkej, tady je diamant, tak já se ho vezmu. Co tam je? Nic. Tu je enderperla. Tak já jdu zpátky. A tady jsou lodičky. Já jsem se zobra zabugoval. Čiže game mod 0? Ano. Počkej, víš, že jsme si tady měli dát lodičky, že jo? Čo? Ty se nedíváš do čistek, co? Jo. Počkej, já se, to tam nejde. Uuuu, tobogán. Toč. Zekir, pej, kdo jede? Kto? Ne. To jo, kapitán Nemo, hej, jsi to zničil. Safe chest, co tu je? Vozíky, tak kudy jedeš? Já jdem růžovou, protože jsem princezna. Okej, tak já jdu. Ty vole. Počkej, mě tu neujel vozík. Tak já jdu zase na žlutou. Tak. Jo, jedu. Já jdu po žlutý. Ty vole, to se buguje strašně. To aha, já už jsem někde projel, tak dobrý. Pisny? Hej, těch pisnů. Ty vole, jak je to ještě dlouhý. Tady jsou nějaký díry. Aha. To. Tak aha, dobrý, ty jako. Pasa, pozri. Tak hora se nám chytil. No, to není až taková dobrá pasa. Víte, to není pas, ale co máš naopak dostat nahoru skrz to. Chápeš? Hej, on má ty perly. Se skoro zabil. Jo? Ty jsi rád? Tak jo. Ne. Nechaj ma. Set home. To... Čo je? Set home. Já jsem říkal, jak to by pěkně portnu. Ne. Ježiš, on spadne úplně dolů. Díky za perly. Na. Ty ještě nejde. Moje enderperly. No to je mi jedno, že já mám uložený home tady nahoře, takže zbohem taky. Ne! No co, já tam mám furt ten home, takže... Ježiš, on spadne. Tak jako... Mám tvoj dia, aha, to je safe chest. No, tak tam jsme ulož ty dia. Hej, jak já ne, jak mám přesto skočit. Nebylní pisny. Počkej. Počkat, já si to hodím. Hej, ale mě to teďka dobře ten pistol buguje, já ho vidím průhledně. Aha, jsem tu. A jo, kde? Tu. Neportuj se na mě. Proč ne? Mají to zakázaný. Set home. Díky, mám to set home. Home. Kde jsi? Já on se bugnul. Jo, jsem tady. Ne, čekej. Čekej, jsou nějaký bubnutý perly. To je určitě od Zekina zase, že jo? Ty vole, to je moha. Hej, tak teď jsem to dobře dal. Počkej, tady se nějak pouští checkpoint, ne? No jasně, checkpoint. Škoda, no, myslím, že tě to schodí. Víš? Je do prdele. Kamže mám jít? Aha, ne. Díky bohu za lak. Set home. Paráda. Safe chest. Zmrdu. Já tě vás zmrde. Ne. To bude rychle pryč. Spadí to pryč. Já vím, co tam je. Tady si to pamatuju totiž už. Tady už si to pamatuju. Takže já vím, co tam je. Ne, dobrý, pojďem skákat. Dobře. Set home. Já nemůžem bubať. Postav nastavená. No, postav zastavená. Běž. Počkaj.
Říkám ti běž. Ne, dobrý, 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 skáčem, jo, skáčem. Hej, ty žeš. Tam byla čistka, víš o tom? Jak si ho zoberieš? Počkej, tady nic není. A, tak to je dobrý, tak tady to je, hej, tak tady to je v pohodě. No veď. Ty by mě Zeky dneska jsou skóre, tak jsem tady vůbec nemusel umřít. Že jo, Zeker. To se straš... Já to přeskočím přesně do díry. No ale dobrý, jako... Tady to je v pohodě. A zkusím ještě jednou. Tady se nemusím porto. No, tak. To je dobré. Na na na. Na na na. Tu je ovca. Cože tam je? Ovca. Teďka mám lagy. Ovečka, tu je ovečka. Taky zapichni, budeme mít ty hněčí stejky. Já to skočím přesně do díry. Tak mě skáč tam. Čekaj, jde sem. Co to je? Kam jsi šel? Ty jsi, jsi tady skočil dolů tím barevným tunelem? What? Jedím furt hore vodou. Ty jdeš furt nahoru vodou? Je to buglo nahoru, jsem se k tobě portnul, ukáž. Kde jsi? Já nevím. What? Kde jsi? Já? No? Kde jsi ty skor? Já jsem nahoře už. Nevím, že víš to, já jsem se k tomu portnul a mě to dostalo nějak nahoru. Přes tu vodu, takže... Dobře, já tak pojď, tak chceš tak ke mně portni, jestli to nechceš víc. Ne, já jsem si tam portni hodil se. Underperu. Pojď, portni se. Cheater, more. Já jsem si právě myslel, že už jsi skočil dolů. Tak skákej. Ne, počkej, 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 počkej. Co pak? Nějaký nervózní. Ne, počkej, počkej, já si to nechcem přehlédnout, já tam skočím, bo ti dvoje mi obuchnu. Dobře, skáčem. Tak skákej, ale. Pivo, pěkně padáš, až se mi laguješ. Hej, to je halus, ten tunel. Já se ještě raz preletím. What? Fuck, jak ma to z... Já jsem se opět točil. Počkej, jestli něco má stát? Ne, počkej, já mi se něco ukazuje. Čo? Thanks for playing. Přeložíš to? Děkujem za... hraní. Mhm. Co tady je? Pěkně jsem to robil. Mohl jsem lepší, ale pěkně. Já tě mám lepší. Já jsem lepší. Takže co pak tady máme? Aha. Mapu vytvořil. Happy 15, Mind Production, zakladatel. Piško.cz, Mind Production, spoluzakladatel. Goat Atchet, Mind Production, člen. Miguel 22, Mind Production, člen. Děkujeme za dohrání mapy, snad se vám líbila. Reklama. Testovali Roznovák Maty. Takže reklama. Náš web, mindproduction.eu. Budeme rádi, pokud se přihlášíte k odběru. www.youtube.com, jméno, dotazňák 1. Tato mapa je na verzi 1.3.2. Je novější verze Minecraftu? No, no. Podívej se na náš kanál, jestli není nová verze mapy. Stiskni. Moje všetko, moje. Kolko máš? A ti tady pouštím. A teď si to pozbíráme. Na na na. Já to čarujem s dispenserou. No co? Jo, tak já taky začnu. 56 zlata. 56 dia. 56 zlata. Emeraldy dia. No jest, tak to ukončíme. Máme nahráno hodinu a čtvrt. 3 hodiny. Jsme to hráli. Tak, jsme prostě dobrý, no. Štítá mi všetko jde. Já si tady to pár pičím. Počkej, pozeraj, hej. Počkej, kde jsi? Já jsem se přednugoval von z mapy. To je amatér, tak se portni. Se vyskočím přebugovat naspäť. To nejde. Ježiši. Vidíte ho lidi, co to je za amatéra tohle to? Ahoj. Pozeraj, hej. Pozeraj na mě. Jak se no? To... No, daj kameru na mě. No, dívám. Počkej. Tak. Pěkně se to rozhodilo tedy já. Jo, docela jo. Já mám plný inventář, čili já vyhodím perly a perly. Díky.
Bujem. Mám toho víc. A, výborně. A já to chcem vidět. O, pekně. Hej, čekaj, já jsem to chtěl vyscreenovat. No tak dobré. Ke to nezbírej. No tak já ti to pohádám zase. Okej, já se to vyscreenu a pak ti ten screen pošlu. Teda to ani nechtěl sbírat, kolik toho je. Čekaj, takže to je Ečko, F2. Já jsem se zase prebugoval. Tady se si dispenze se prebugovat. Jo. No, jak to ukončíme? No pozri. No, jestli. Ne, toto. Ne, to stejně nepoberu, že mám plný inventář. Pozri. Například tu zaměrím do dispenzera. No to vlastně nevyšlo. Těsně. Jsi byl v půlce. No jsem. Co tam je nahoře? Nič. Tři prdele, ano. Ty. Tak pojď, to ukončíme už, ne? Pojď, nech to. Počkej, já si to ještě vyháčem. Tu jdem tu jsem. Aha, mám malo HP. Au. Pojď, ukončíme to. Já se takhle vezmu hezky do ruky Dio, protože jsem diamantový. Tak jo. Pojď, taky se do ruky Dio. Vem si ty dia. Máš je? Co vyšší. A to je to dobrý policie, a pak budeš jako mě? Co? Pak budeš jako mě. Tak. Pozri na mě. No. Ne tak. Na opačnou stranu. Ach jo. Oh my god. Afganistan. No jest tak, pohled, to už ukončíme fakt, že je toho dost. Dobré. Tak jo, lidi, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám mapa líbila. Děkujeme autorovi i tomu, kdo nám ji doporučil, byla to určitě nádherná mapa, že ano? Líbila se ti? Jak bys si hodnotil tady tu mapu? Na škále 1 z 20, na škále do 20. 21 z 20. Jo, byla to fakt nádherná mapa. Tak jo, a my se s váma loučíme a zase někdy. Ahoj. Čus.